Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dneska s námi nemůže vysílat Jirka Froněk, protože má nějaké osobní záležitosti, ale to vůbec nevadí. Já jsem si dneska pro vás společně s Ivanou Schneiderovou, kterou velice zdravím opět po nějakém čase ve vysílání. Ivanko, ahoj. Ahoj Zdenku, děkuji za pozvání. Tak, my jsme si pro vás připravili dneska téma, které je velice závažné a důležité. Je to téma, které se týká Mezinárodní zdravotnické organizace WHO, ale samozřejmě se zmíníme i o organizaci OSN, protože tyto dvě organizace spolu úzce souvisí. A upozorníme na plány, na velice nebezpečné plány, které se v těchto organizacích na nynější velice krátkou dobu nebo v rámci velice krátké doby připravují. Takže ještě jednou vítejte při dnešním vysílání. Dnešní vysílání je samozřejmě tak, jak jste zvyklí, interaktivní, takže můžete posílat po celou dobu pořadu SMSky na telefonní číslo 608 065 958 a po přestávce po 20. hodině a 15. minutě se budeme těšit s Ivankou samozřejmě i na vaše telefonické dotazy. Tak, já než začnu, tak mě tady zůstala jedna, nebo mi přišla mezi vysíláními jedna SMSka, tak já na ní hned odpovím. Dobrý den, pane Chytro, ráda vás poslouchám, ale jako angličtinář trpím, když slyším špatnou výslovnost. Proto se snad neurazíte, když vás opravím. Gain of function se vyslovuje gain a ne Jane. Tak snad se nezlobíte, jinak přeji krásný letní den, Eva z Moravy. Tak paní Evičko, já se na vás samozřejmě vůbec nezlobím, protože já se přiznám, že angličtinář nejsem. Dokonce ani tu řeč nemám vůbec rád, protože mě prostě od malička ta angličtina přišla jako řeč přežvíkajících krav a prostě nelíbí se mi ta řeč. Takže já ani jsem se ji nikdy neučil. Jo? Já jsem samouk, takže se moc omlouvám. No, nobody is perfect, jak se říká, takže snad mi to i ostatní posluchači odpustí. Tak, a nyní tedy k dnešnímu tématu. Co se peče ve WHO. Mezinárodní smlouva o prevenci a připravenosti na pandemie. S pracovním názvem také zkráceně Mezinárodní pandemická smlouva. Je to plánovaná mezinárodní dohoda o koordinovaném postupu členských států Světové zdravotnické organizace v případě pandemii. Třemi hesly jsou prevence, připravenost a reakce. Bohužel, jak je zvykem, tak v České republice o této smlouvě se mediálně a veřejně ani na politické úrovni nemluví. Ivanko, ty spíš sleduješ to dění v České republice. Už jsi slyšela od nějakých politiků nebo z médií o mezinárodní smlouvě o prevenci a připravenosti na pandemie? No, velice sporadicky. Velice sporadicky. Velice sporadicky. Víš, já se věnuju jinačímu tématu, tady to nechávám tobě. Dobře, ale WHO samozřejmě má pod palcem i jinou agendu, no, takže k tým se taky dostaneme, protože my se o WHO budeme bavit dneska jako o celkovém nebezpečí. Tak si pojďme říct teď, co to vlastně ta mezinárodní smlouva o prevenci a připravenosti na pandemie, nebo pandemická smlouva, zkrátíme to, má být. Trošku do historie. Protože mezinárodní zdravotnické předpisy se zkratkou IHR 2005
jsou podle mezinárodního práva platné od roku 2007 a samozřejmě již bylo oznámeno přezkoumání těchto předpisů takzvaným revizním výborem, který vytvořila WHO v roce 2020. A také průběžná zpráva tohoto revizního výboru na listopad 2020 Evropská rada uvedla, že mezinárodní řízení pandemie zatím není možné. Podle vlastních informací Evropské rady návrh mezinárodní smlouvy o pandemii poprvé oznámil předseda Evropské rady Charles Michel na pařížském mírovém fóru v listopadu 2020. Pardon, Rada Evropské unie pak 20. května 2021 přijala rozhodnutí, v němž podpořila zahájení jednání o mezinárodní pandemické úmluvě v rámci WHO. Ty úmluvy se z těch mezinárodních organizací na nás samozřejmě řítí jedna za druhou. A Ivanko, i ty jsi určitě povšimla, že je do toho hodně zainteresovaná i Rada Evropy. A Rada Evropy nám předkládá co? Istanbulskou úmluvu. Ano. Tuto výzvu k uzavření mezinárodní smlouvy o pandemii podpořili také vedoucí představitelé skupiny G7 ve svém prohlášení z roku 2021 a na práci na mezinárodní smlouvě o pandemii se dohodli vedoucí představitelé Evropské unie dne 25. února 2021. Přičemž toto opatření vedoucích představitelů EU nebylo dosud z velké části předloženo Evropskému parlamentu. No a 31. května 2021 přijalo 194 členů WHO na Světovém zdravotnickém shromáždění rozhodnutí projednat plán mezinárodní pandemické smlouvy na zvláštním zasedání, které proběhlo 29. listopadu 2021. Potom se ještě několikrát samozřejmě sešli, tím vás nebudu zdržovat. A v podstatě, když se podívám na závěr, tak dne 1. března 2022 se konalo první zasedání mezivládního vyjednávacího orgánu INB, na kterém byly dohodnuty pracovní metody a harmonogramy. Druhé zasedání bylo naplánováno potom na 1. srpna 2022, aby se projednal takzvaný pokrok v přípravě pracovního návrhu. Uskutečnila se rovněž veřejná slyšení. Zpráva o pokroku, pozor, a to už se dostáváme k dnešku, má být předložena na 76. Světovém zdravotnickém shromáždění v roce 2023 a projednána na 77. Světovém zdravotnickém shromáždění v roce 2024. Ovšem, tuto výzvu nepodpořili předsedové vlád 3 z 5 členů Rady bezpečnosti OSN s právem veta. Nechápu, proč zrovna tady citují Radu bezpečnosti, ale dobře, mezi ty země, které to nepodpořily, tak je Rusko, jsou to Spojené státy americké, k těm se dostanem, a Čína. Tyto státy mimo jiný představují přibližně 23,7% světové populace, přibližně 1,89 miliardy lidí a jsou považovány za vojensky nejsilnější státy na světě. Chyběly také významné rozvíjející se státy Indie a Brazílie, které mají dohromady přibližně dalších 1,6 miliardy obyvatel. Z 27 členských států Evropské unie tuto výzvu podpořilo 9. Tyto státy představují přibližně 320 ze 447 milionů obyvatel EU, zhruba 71,6%. No a z pohledu Rady Evropské unie by mezinárodní pandemická úmluva měla být založena na duchu kolektivní solidarity zakotvené v zásadách spravedlnosti, inkluzivity a transparentnosti.
Rada se domnívá, že ani jednotlivé vlády, ani celosvětové společenství nemohou pandemím zcela zabránit. A proto musí být na případné budoucí pandemie mnohem lépe připraveno v celém cyklu detekce, varování a reakce postupovat ještě koordinovaněji. To by také mělo posílit důvěru v mezinárodní zdravotnický systém obecně. No a jaké jsou ty cíle tedy? To už se dostáváme k obsahu. Nástroje pandemické smlouvy by stanovily tedy cíle a základní principy pro strukturování nezbytných kolektivních opatření v boji proti pandemiím. A mezi priority patří včasné odhalení a prevence pandemií, odolnost vůči budoucím pandemiím, reakce na budoucí pandemie, zejména zajištěním všeobecného a spravedlivého přístupu k lékařským řešením, jako jsou vakcíny, léky a diagnostika, silnější mezinárodní rámec pro zdraví z WHO jako koordinačním orgánem pro globální zdravotní otázky a koncepce jedno zdraví, která propojuje zdraví lidí, zvířat a naší planety. Co je zajímavostí, tak to mě zarazilo úplně nejvíc, protože já tyhle ty velké mezinárodní smlouvy sleduju už roky, že dosud neexistuje oficiální dohoda o textu této dohody a právní formě dohody. Jestli to má být smlouva nebo jenom rámcová dohoda, prohlášení o záměru, deklarace a podobně. A ani, pozor, veřejně přístupný text smlouvy. Pokud si dobře vzpomínáte, tak migrační a uprchlický globální pakt byl vydán vždycky v draftech, teď se omlouvám angličtinářům, tedy v česky v návrzích. Jenom ten migrační pakt měl návrh 0, 1, 2, 3, 4, 5 a potom přišla ta finální verze. Všechny byly zveřejněné. Tady u toho pandemického, tady u té pandemické smlouvy to zveřejnit nechtějí. Takže to je velice, velice zarážející. V každém případě, má-li být závazná, se jedná o mezinárodní dohodu, kterou musí zainteresované státy ratifikovat v souladu s vnitrostátními předpisy. Zatímco některé vlády, já to tady přeskočím, členských států Evropské unie a Spojeného království Velké Británie a Severního Irska jsou pro právně závaznou smlouvu, jiné státy, jako například USA, Indie nebo Brazílie, ji nepovažují za potřebnou. Takže jak vidíte, zůstali jsme v této smlouvě jako kůl v plotě, protože v podstatě jedinej, kdo ji vyžaduje jakožto právně závaznou a ty důvody, proč ji nepřijmout, jsou velice vážné, já se k ním hned dostanu, tak protože jde o svobody a jde o demokracii jako takovou. Ale k tomu až později. Já jenom chci říct, že kromě tedy Velké Británie, tak Evropská unie jsou jediní, kdo vyžadují povinnou takovouto smlouvu. Jiné státy, velmoci, ji nevyžadují. A když se tedy bavíme o té kritice té smlouvy, a potom už pustím ke slovu Ivanu, tak velká kritika samozřejmě panuje a oprávněná kritika v Německu a například v Rakousku, pardon, ve Švýcarsku. A já zde uvedu ten švýcarský příklad. Protože Švýcaři jsou na svou demokracii samozřejmě velice citliví, pokud jim do toho má něco zvenčí zasáhnout a takováto smlouva se jim nelíbí. Podle nich je totiž smlouva WHO nedemokratická, nešvýcarská a dokonce protiústavní, což opět zaznívá právě například i v Německu.
Svoboda a právní stát jsou opět tedy v ohrožení, tentokrát v důsledku nového projednávání smlouvy o Světové zdravotnické organizaci, jejíž nová verze má být zavedena do roku 2024. Vážení a milí posluchači, není skutečně čas, pracují na tom. Já vím, že v Německu se rozjedou teď obrovské kampaně proti přijetí této šílené a velmi nebezpečné smlouvy. O co jde? WHO s globální zprávou. V případě pandemie má být v budoucnu řídící pravomoc národních států totižto přenesena na zdravotnickou organizaci OSN, WHO. Hysterie kolem korony je sice u konce, ale toto jedovaté nářadí na demokratizaci je samozřejmě stále na stole. Již v březnu 2022 začala prakticky bez povšimnutí veřejnosti jednání o této globální pandemické smlouvě WHO, jak jsme si trošku detailně popsali. Pokud vše půjde podle plánu, měla by být uzavřena již v roce 2024. Smlouva, jejíž obsah by mohl být spojen se závažnými důsledky pro státy a obyvatelstvo. V této souvislosti vyvstává mnoho velmi závažných otázek. Měla by WHO v budoucnu mít možnost přijímat globálně závazná rozhodnutí pro všechny členské státy pouze o vyhlášení pandemie a ukládat odpovídající opatření, jako jsou lockdowny a uzavření škol? Jak by měly WHO a členské státy v budoucnu spolupracovat? No a co na to říkají lidé? Pokud bude tato celosvětová pandemická smlouva skutečně uzavřena, jaký bude její vztah k vnitrostátnímu právu? Má přednost před švýcarskou ústavou, což by mělo za následek, že Švýcarsko by bylo značně omezeno ve svém manévrovacím prostoru. Jaké důsledky by taková smlouva měla pro švýcarský federální systém? Kdo v této smlouvě zastupuje zájmy švýcarského lidu? Jaké jsou záměry Spolkové rady při těchto jednáních? Je tahle globální smlouva skutečně správnou cestou vzhledem k tomu, že WHO dostává značné množství peněz od soukromých nadací a nezávislost WHO se nelze tedy zaručit? No a WHO má být ten, kdo rozhodne o vyhlášení stavu nouze. Sama WHO označuje tuto smlouvu za historickou dohodu pro řešení budoucích pandemí. V roce 2022 kontroverzní německý minister zdravotnictví Karl Lauterbach o smlouvě WHO prohlásil, cituji, stav nouze se stane normou. V roce 2022 se tak stalo. WHO již nechce pouze vydávat doporučení vládám členských států, jako tomu bylo dříve, ale chce přímo přijímat rozhodnutí, která by byla považována za zákony a byla by dokonce nadřazena ústavám. Federální radní Alain Barset již v roce 2022 při zahájení Světového zdravotnického shromáždění WHO prohlásil, že je třeba podporovat zdravotní architekturu WHO, to jest pandemickou smlouvu WHO. Je docela možné, že odstupující federální rada bude hrát vedoucí roli při zrušení demokratických pravidel ve WHO. Takže to je pro úvod, protože samozřejmě má to další, zejména na té protestní straně, další vývoj. Já teďkom pustím na chvíli ke slovu Ivanku. Ivanko, jestli to chceš nějak komentovat, určitě můžeš, protože tahle smlouva představuje, a tím, že je neveřejná, že je tajná, samozřejmě obrovský nebezpečí. No už jenom v té tajnosti je to velice podezřelé, protože potom se nemůžou dotyčné státy k ní vyjádřit. Mm. A nevím, proč ho tak utajují. Mají své záměry a
jako pandemie. Myslím si, že co světem stojí, tady nebyla pandemie, vždycky nějaká nemoc přišla a dříve nebo později zanikla, ale tak, aby to zachvátilo celý svět, to prostě tady nebylo. Všechny tady ty obavy, strachy, myslím si, že máme zdravotnictví na vysoké úrovni, průměrně v celosvětově, takže co si budeme vykládat, některé nemoci jsou, testují viry, testují bakterie a potom je velké riziko, kdy to prostě někde unikne, co si budeme vykládat, že? Mě udivilo, že k téhle smlouvě se nechtějí přidat největší velmoci světa. Že je to opět vnucováno jenom občanům Evropské unie a jak jsem říkal, tak na tomhle tom má zájem i Velká Británie. Nevím přesně, si nedokážu troufnout odhadnout, proč tomu tak je, ale určitou roli v tom určitě budou hrát peníze. Protože já jsem, abych jsme se posunuli dál. Já mám tady celou zprávu přeloženou z Valného shromáždění OSN a tam se uvádí k této nové smlouvě v maximálním počtu bodech, který tedy vlastně to zasedání mělo, financování WHO, povinnost financovat WHO, povinnost financovat ty struktury, které tam jsou, povinnost financovat farma a tak dále a tak dále. Určitě. Povídej. Jestli můžu k tomu, tak byl tady COVID a ten nám ukázal přesně to financování, jak se nakládalo z prostředky. Kdy byla hromada roušek, některé byly předražené, obrovské množství zdravotnického materiálu, vakcíny, které by bylo nejlépe na jednoho člověka 10 kusů, potom se vylévaly a tady jde opravdu spoustu peněz, se vyhazuje doslova oknem na zbytečné věci. Je to přesně tak. Tak a teď se pojďme podívat do jedné z těch velmocí, která tohleto odmítá. A pozor, jde ještě dál, přesně co udělal jejich bývalý prezident, mluvíme o Americe, Donald Trump, že nejenže nechtějí se připojovat k žádné takovéhle mezinárodní smlouvě, ale oni dokonce chtějí přestat financovat WHO. Já jenom připomenu ten příspěvek, který jsem zmínil ve zprávách ve středu, protože tam mohl zapadnout, ale je velice přesný. Ona se totiž naskýtá otázka, jestli ta celá koronavirová pandemie bude postupně přehodnocena. Sněmovna reprezentantů USA totiž rozhodla proti WHO a pozor, proti WEF, Mezinárodnímu ekonomickému, Ježišmarja, Mezinárodnímu měnovému fondu a pozor, označila je za dezinformátory. Návrh zákona výboru pro rozpočtové prostředky sněmovny reprezentantů USA na fiskální rok 2024 má snížit financování i Wuhanského institutu virologie, Aliance pro ekologické zdraví a výzkumu, a tady jsme u toho, jak mi paní Evička napsala, gain of function. Výbor pro rozpočtové prostředky sněmovny reprezentantů USA předložil návrh rozpočtu tedy na fiskální rok 2024, který zahrnuje významné škrty pro různé organizace a programy. A jedním z nejvýznamnějších návrhů je úplné zrušení financování Světové zdravotnické organizace WHO. Slyšíte dobře? Úplné zrušení financování WHO. Jak uvádí
webový server LifeSite News. Cílem výboru je snížit výdaje na činnosti a programy s nízkou prioritou. Cílem navrhovaného zákona je také snížit financování Wuhanského virologického institutu, čímž Američani co přiznali? No, že v něm, že ve Wuhanu mají Američani svoje zastoupení, což samozřejmě na začátku vypuknutí té strašné pandémie vehementně popírali. Takže financování Wuhanského virologického institutu, dále Alianci pro ekologické zdraví a výzkumu, tedy jak jsem říkal, gain of function. Kromě toho navrhuje ukončit účast vlády USA na Světovém ekonomickém fóru. Pardon, je to Světové ekonomické fórum, ne Mezinárodní měnový fond, ale Světové Švábův Světový ekonomický fórum a zakázat vládní takzvaně dezinformační programy. Tento návrh je sice pozitivním krokem pro některé členy kongresu, kteří jsou vůči WHO kritičtí, ale bohužel není jisté, zda bude přijat. Tento návrh zákona musí projít zdlouhavým legislativním procesem, než bude právě moci být přijat. No, takže, ale jak vidíte, tak ty tlaky v USA jsou obrovské. Tam už si všímají a už velice otevřeně hovoří o tom, že mezinárodní organizace jako OSN, WHO, WEF, což je tedy Švábovo ekonomické fórum a další, takže v podstatě je to hlavně díra na peníze a hlavně jsou to organizace, které vůbec už nikomu zjevně nepomáhají, ale spíše upevňují moc jenom určitým vybraným strukturám. Takže to je v podstatě v krátkosti zatím k tomu pandemickému zákonu všechno. Já jakmile se objeví ten text samotný této smlouvy, což možná bude i právě zákon mezinárodní, tak o tom budu určitě informovat a musíme se proti tomu postavit. Každopádně WHO není v trném oku jenom kvůli tomuto přísně před veřejností utajovanému novému této pandemické smlouvě, nebo této smlouvě, ale je trném oku dlouhodobě i kvůli dalším aktivitám. A na to si připravila pro vás povídání právě Ivka, takže já jí předávám slovo. Děkuju. Pokud jste se ještě nerozhodli postavit se proti novým mezinárodním zdravotním předpisům a pandemické smlouvě WHO, dnešní zpráva vás možná přiměje k tomu, abyste se postavili na odpor. Protože regionální úřad Světové zdravotnické organizace pro Evropu požaduje, aby Evropská unie akceptovala a podporovala sexualizaci dětí, včetně normalizace toho, co je zjevně zneužíváním dětí. Při stanovování standardů pro sexuální výchovu v Evropě zveřejnila regionální kancelář WHO pro Evropu ve spolupráci s Německým spolkovým centrem pro zdravotní výchovu děsivou novinku podporující pedofilní agendu Alfreda Kinsleyho. Příručka WHO používá jazyk, který je téměř celý vytržen z Kinsley zvrácených spisů. Podle WHO se píše, děti mají sexuální pocity již v raném dětství. Děti začínají objevovat své vlastní tělo, masturbace v raném dětství, autostimulace. A mohou se také pokoušet zkoumat těla svých kamarádů, například hra na doktora. Děti poznávají své okolí experimentováním a sexualita se v tomto ohledu neliší od jiných oblastí. Rozsáhlý pozorovací výzkum identifikoval běžné sexuální chování dětí a zajistil, že tento druh chování je považován za normální. Tato skorumpovaná organizace je tatáž, která vás chce ovládat globální mocí.
Otevřenou sexualizaci dětí lze vystopovat až k výzkumníkovi Alfredu Kinsleymu z Indiana University, který ve 40. a 50. letech minulého století platil pasákům a pedofilům, aby zdokumentovali svá znásilnění dětí a kojenců. Toto vůbec není přehnaná zpráva. Protože v roce 1948 Kinsley publikoval knihu Sexuální chování u člověka mužského pohlaví, v níž podrobně popsal tato znásilnění dětí a ve snaze ospravedlnit pedofilii označil toto zneužívání za zdravé a normální. V tabulce 34 této knihy jsou uvedeny fyzické reakce těchto dětí ve věku 2 měsíců. Výkřiky dětí byly zaznamenány jako orgazmy, aby se ještě více ospravedlnili zlé touhy Kinsleyho a jeho přátel násilníků. Mnohé děti byly znásilňovány opakovaně po dobu 24 hodin. Obhájkyně ochrany dětí, doktorka Judith Reismanová, jednou napsala, tak získali rekord 26 orgazmů za 24 hodin u 4letého chlapce. Jedna z Kinsleyho obětí promluvila o tom, co prožila. Esther Whiteové bylo pouhých 7 let, když na ní otec začal nedovoleně sexuálně experimentovat, prováděl na ní různé úkony, stopkami měřil její fyzické reakce a celý proces dokonale vizuálně zaznamenával, aby ho mohl poslat Kinsleymu. Poté ji začal zneužívat její dědeček. Kinsley zaplatil Esterimu otci a dědečkovi $6,000, což je v dnešních dolarech zhruba 75 tisíc korun, jako odměnu za dokumentaci jejich obtěžování. Ester píše, můj otec byl hrdý na to, že je jedním z takzvaných výzkumníků této knihy, zatímco mě využíval jako sexuální otrokyní k takzvanému výzkumu. Sexuální incest spáchaný na mě v dětství, k němuž si Kinsley najal mého otce, mě a později i mého manžela těžce poznamenal a způsobil nám oběma během našeho manželství velkou bolest. Kinsley ďábelská práce není dávnou historií. Univerzita v Indianě má celý institut pojmenovaný po Kinsleym a nedávno postavila v hlavním kampusu sochu ustavující tohoto nechvalně prosunulého pedofila. A jak dokazuje nejnovější iniciativa WHO, Kinsleyho výzkum je i nadále základem hnutí za normalizaci pedofilie a nejrůznějších sexuálních zvráceností. O 80 let později WHO přebírá tento odporný plášť a prosazuje Kinsleyho ďábelskou agendu. Místo toho, aby tato organizace měla na starosti všechny děti na světě a chránila je, statistiky o mezinárodní sexuální turistice dětí vypovídají o nechutných zkušenostech. V Kenii bylo více než 40% dětí přistiženo při sexuálním vykořisťování, přičem zneužívající osoby pocházely převážně z Itálie, což bylo 18%, z Německa 14% a ze Švýcarska 12%. A Austrálie zaplatila $1,3 milionu za sledování sexuálního zneužívání dětí, živě přenášeného na internetu z Filipín. Zneužívání dětí bylo potvrzeno v zemích, které se řídily tímto vzdělávacím programem. A u nás dá se říct, že se podle těchto sexuálních standardů v Evropě už pracuje v rámcově vzdělávacím programu. Já ti na chviličku prosím tě přeruším, protože my jsme teď byli svědky toho, že se tohleto skutečně děje, že se podle těchto pravidel v podstatě postupuje, protože to ukázaly ty nedávné události právě týkající se těch školek v Německu, kde v podstatě se rodiče naprosto oprávněně vzbouřili. Mazlící koutky. Protože tam mazlící koutky. My jsme taky měli kdysi dávno na to kampaň ty Original Play, kdy
cizí dospělí muži v podstatě mají přístup do mateřských škol. V Německu to zakázali. Je s podivem, že v České republice tohle to vůbec nezakázali. A všechno to pochází právě z dílny WHO, mimo jiné. Takže jako toto se skutečně děje. Ale já bych řekl, že je to spíš ještě v takovém zkušebním provozu s testem, kam až daleko můžou zajít. Je to vždycky o informacích. Ano. O informacích, kdo jaké má informace a jak to sleduje. Tyto standardy vznikly v roku 2008 a jak je vidět, nenesou kýžené ovoce, ale pravý opak, neboť jejich zdroj Alfred Kinsley, americký psycholog, biolog, etolog, profesor entomologie a zoologie, promoval též psychologie. Značnou část života věnoval výzkumu žlabatek. Měl se držet žlabatek. Tak. Později se proslavil svou průkopnickou činností na poli sexuologie a sociologie. On se teda dožil 60 let, takže tam ta průkopnická činnost nebyla zase tak dlouhá, ale nevím, proč si neustále bereme nějaký příklady z Ameriky. No tak. Ale činnost na poli sexuologie, jak je vidět, byly zvrácené pokusy na dětech. Proto nedovolme, aby WHO vnucovala našim dětem tuto pedofilii. Je to opět nevolená a nikomu se nezodpovídající organizace. Zatím. Dokud nebude podepsaný právě ta nová pandemická smlouva. Protože ta, jakmile se podepíše, tak bude nadřazená, nebo je tady riziko, že bude nadřazená nad ústavu. Já jsem pročítal mimochodem německá média, která si všimla té ostré kritiky a toho odporu, který vůči této smlouvě je, aniž by byl ještě vůbec znám její text. A samozřejmě mainstream německý Die Welt už tu kritiku považuje opět za hoaxy, opět za dezinformace, opět za konspirační teorie a podobně. Počkáme si na zveřejnění skutečně toho textu. Nicméně já se obávám, jestli vůbec ten text, který oni jsou povinni zveřejnit před tím, než se bude projednávat jeho přijetí nebo ratifikace, jestli ho vůbec zveřejní. Protože pokud by to nezveřejnili, tak to bude precedent, který nemá v historii v podstatě obdoby. Ale víš, jaké byly problémy s tou důvodovou zprávou Istanbulské úmluvy, potom ohledně vedlejších účinků vakcín, kdy to bylo všechno, ty smlouvy byly začerněny a otajněny až po 75 letech. Takže abych teda pokračovala. WHO mě tak trošku připomíná, že je podobná Greviu, což je dohlížející politický orgán nad Istanbulskou úmluvou a nad jejím plněním. Je také nikým nevolené, nikomu se nezodpovídající, navíc neomezenou imunitou i po skončení činnosti v tomto politickém orgánu. Oni ví, proč používat takové imunity. No samozřejmě. Mimochodem, promiň, já ti opět do toho skočím. To s přirovnání ke Greviu, to hodně často právě zaznívá z úst kritiků tyhle nový smlouvy připravovaný, protože skutečně to už není ale jenom o imunitě, to už je o absolutní moci, protože v momentě, kdy oni budou moct nařizovat lockdowny celoplošně úplně všude, nechat zavírat lidi doma, nechat zavírat školy, tak to je moc, kterou tady neměl ani Hitler. Jo? No. To jako já to říkám naprosto natvrdo. Takovou moc neměl ani Stalin, ani Hitler. Pokračuj. Jak bych řekla, ti, kdo páchali zlo v druhé světové válce, byli dohnáni před soud v Hágu. Mm-hmm. Ano. Ti byli dohnáni před soud. Pokud tito lidé budou chybovat, a protože jsme lidé a je tam vždycky vysoká pravděpodobnost chybování, omylu,
což teď je to, co kdo byli konspirantoři, dezinformátoři. Takže, jak se říká, že pravda je dcerou času, všecko se po určité době obrací. Takže tito lidé, co? Bez odpovědnosti. Beztrestnosti. Takže pokračujeme. V České republice se standardy pro sexuální výchovu v Evropě pracuje nezisková organizace Společnost pro plánování rodiny, která spadá pod Českou ženskou lobby. Ano. Je to neziskovka pro plánování sexuální výchovy ve školních zařízeních. Používá ji jako rámec pro tvůrce osnov, vzdělávací a zdravotnické instituce a odborníky. Teď trošku blíže k těm sexuálním standardům. Jak se píše v předmluvě, standardy sexuální výchovy poskytují základní rámec pro výuku o tělesnosti a sexualitě. Nabízejí přehled témat, která je dobrá mít na zřeteli při práci s příslušnou věkovou skupinou. Je tam zajímavé, že se tam vlastně pracuje s dětmi od narození. To stojí za to si ten dokument teda přečíst. No v Německu se to s moc velkým pochopením teda... nedostalo. No, co my jsme zveřejnili na svých stránkách, tak lidé tomu taky nejsou nakloněni. Já na konci tohodle pořadu potom pro vás, posluchače, tak vám řeknu jednu velice důležitou věc, kterou byste určitě neměli propásnout, ale to až Ivanka domluví. Tak, Ivanko. Například vysvětluji základní terminologii a zprostředkovávají definice nově se objevujících pojmů, jako je ku příkladu sexuální občanství. Aha. Tak. Předmluva končí, to je taky zajímavý. Nezbývá, než doufat, že standardy přispějí k tomu, aby ti, kdo se podílejí na vzdělávání dětí a mládeže, byli schopni citlivě poskytovat informace a vychovávat jedince, kteří budou schopni vést spokojení, sebevědomí a zdravý sexuální život, respektovat diverzitu a hranice své i druhých. Tak, výuku na školách samozřejmě provádí učitelé, a tuto sexuální výchovu třeba v rámci biologie nebo občanské nauky nebo osobního rozvoje, konkrétně třeba mám zprávu s výchovnou poradkyní nebo v rámci psychologie, no dneska prý ve školách je úplně možné všechno. Ano, protože to záleží na rozhodnutí těch daných ředitelů škol. Tak. A v současné době jsou velice aktivní v těch školách nyní neziskové organizace, kde teda o odbornících už lze úplně pochybovat. Tento týden vyšel článek na Parlamentních listech s názvem Porno kino za peníze občanů, gay akce na školách vždy s učitelem. Aha. Ve kterém je zmíněno o spolku Mezipatra, které zároveň jezdí po základních školách, kde mluví o transidentitě, vícepohlavnosti a promítá k tomu filmy. Ale vždy je přítomen učitel. Aha, tak to mě uklidňuje. Mě taky. Já myslím, že naše posluchače, kteří mají děti ve školním věku, tak je to zcela jistě taktéž uklidnilo. Mimochodem, už jen to slovo vícepohlavnost je zcela lživé, protože pokud víme, pohlaví jsou pouze stále dvě. Ano. Jedno chodí na gynekologii, druhé na urologii a třetí, to si dosaďte, třetí jsou prostě budíš sexuální identity. Tak. Takže už teďka jako neziskovka má asi problém. Jo. Veřejnost začíná stále více zajímat, co se děje s vydělanými prostředky, které na daní zaplatí státu, jaké neziskovky potom úřady státní správy a samosprávy podporují a jakou činnost za tyto peníze organizace vyvíjejí. Protože vlastně dotace, pokud má neziskovka v názvu nebo ve své práci gender, tak má 100% jako, že dostane ty dotace. V tomto případě třeba jsme fair, je hodně dotovaná státem, také s Sorošem a z dalších zdrojů jsou vysoké částky. Tuto organizaci tvoří i zmiňovaný spolek Mezipatro, dále třeba Stud Brno a velice jsou aktivní Nesehnutí. Ti se věnují také genderově citlivému vzdělávání a tak nám vytváří generaci sněhových vloček, kterým se nebude moci říct jakýkoliv názor, aniž by se nám zhroutila.
No a nebo udala. No, nebo to spíš jako... To dělají už dneska, tak, že? Na západě. Dneska, ano. Protože jejich otázky, myslíš, že by bylo fajn takovou diskuzi otevřít u tebe ve škole? Je něco konkrétního, co bys chtěla na své škole změnit? Chceš na otevírání diskuze nejen o genderové rovnosti na školách něco změnit? Je zajímavé, že na výraz gender není specifikace. Mimochodem, tady teď na to perfektně navazuje, co to je? Ten návrh zákona nebo novela nebo vyhláška o těch toaletách pro to třetí pohlaví. No ale když někdo, pan Procházka z té České ženské lobby nám tvrdí, že máme 40 pohlaví, kam bude chodit ten zbytek? Já nevím, asi si otevřou v okno. A... Oni jsou ty společné toalety. Ano. Tak. Ale vraťme se ještě k působení neziskovek ve školách. To se mnohým rodičům nelíbí, jak nám píší. Ale dnes mají volbu se informovat u ředitele školy o programu, s kterým taková neziskovka přichází. Mají možnost nesouhlasit. Pokud by chtěli rodičové více informací, tak na webu spolku Tradiční rodina v sekci dokumenty je pomoc pro tyto rodiče. Dnes máme ještě možnost ovlivnit. V případě ratifikace Istanbulské úmluvy by to už bylo nemožné. Máte možnost se přidat ke sběru podpisů na naší petici, máte možnost přihlásit se k odběru zpravodajů a takzvaných newsletterů na našem webu, a kde vždycky zasíláme aktuální informace, případnou tady tuhle pomoc pro rodiče, nebo kdo chce, jakým způsobem se chce zapojit. Protože tak, jak v Istanbulské úmluvě je slovo gender zmiňováno 154krát, tak vlastně na to není definice. Ano. No. Což je velice zajímavé. A celé tyto standardy sexuální výchovy jsou opravdu v nás vzbuzují opodstatněné obavy, že časem dojde k legalizaci sexuální orientace pedofilie. Potom se opravdu nedivíme, že postupně nacházíme knížky v veřejných knihovnách, ale i volně na přístupných knihkupectvích na internetu, například od Maria Kobabe, ten gender queer, a dalších, které jsou už nyní dostupné, a jsou to opravdu na hranici se zákonem, kde si člověk řekne, to je porno pro děti, protože to jsou knížky určené pro děti a mládež. Ano. Tak. A kde to dítě má tu nejnižší hranici? Protože je to formou komiksu, takže dítě ani nemusí číst, obrázek bude stačit. Tak podle WHO ve věku od 0 let, ano. Protože my víme, nebo určitě si mnozí pamatují na nedávný výtvor poradního orgánu, jedno z poradních orgánů WHO, kde vlastně byl vypracovaný návrh, kde byla vysloveně ta pedofilie úplně jako legalizována, ale naprosto legitimizována. Jo? To bylo něco příšerného. A opět lidé, zejména tedy v té západní Evropě, se proti tomu hrozně vzbouřili, jo? Takže oni to potom stáhli. Ale k nám se vždycky do České republiky ty zprávy dostávají buď to příliš pozdě, nebo prostě v malém množství. Což je teda bohužel, smutný. Ale je to záměr samozřejmě. Ty jsi se ptala, proč zrovna jde tohleto zejména z Ameriky. No podívej se, ta odpověď je úplně jednoduchá. Protože když se podíváš, kdo jsou, nebo jaké jsou ty struktury, které financují tento politický sektor, neziskový politický sektor, tedy neziskovky, které toto u nás protlačují přes ty poradní vládní výbory a další orgány, tak my tam vidíme vždycky, nebo v drtivé většině, tam vidíme jako největšího donátora, se tomu říká, ale toho podporovatele finančního, americkou ambasádu. Ty jsi tady zmiňovala Open Society Foundation od Soroše.
takzvaná otevřená společnost, že? A další, takže vždycky, když člověk jde po penězích nebo po zdroji těch peněz, tak se dozví, proč a od koho. Takže tohleto samozřejmě úzce souvisí, jak jste slyšeli, s WHO. WHO moc dobře ví, proč podporuje i tu takzvanou inkluzivitu a i ten gender a tyhle ty věci, protože opět tady se setkáváme s obrovským zájmem ovlivňovat děti a mládež. A já jsem vám slíbil, že vám řeknu jednu takovou zajímavou věc, vás upozorním, tak já vám ji řeknu teďkon. Možná jste se na sociálních sítích zejména střetli nebo setkali s novým filmem, který teda pochází z USA, a ten film se jmenuje Sounds of Freedom. Já ten film teda mám, i když nebyl ještě oficiálně, běžíte tam teprve v kinech, ale já jsem viděl spoustu reakcí na ten film. Ten film mimochodem doteďka vidělo víc lidí a vydělal víc peněz než třeba obrovský trhák z 97. roku Titanic. Prostě tenhle ten film láme naprostý rekordy. Je to film, který je natočený podle skutečných událostí a hlavně na základě skutečných materiálů. Je to film o pašování dětí, o jejich zneužívání. A já jsem viděl spoustu tweetů, hlavně na Twitteru, protože tady není jiná svobodná nebo svobodnější sociální síť než Twitter. Tak já jsem tam viděl opravdu reakce lidí, kteří když šli z těch kin, tak úplně brečeli, prostě jak je vůbec něco takového možný. Takže obchod s dětmi, zneužívání a tyhle ty věci. To je obchod, který vlastně vydělává nejvíc peněz. Ano, ano. A teďkon, já jsem si na to zrovna vzpomněl, protože je to pár dní stará zpráva, která proběhla i českými médii, myslím, kdy zachytili náklaďák na těch britských hranicích a z toho náklaďáku právě vytáhli obrovský počet pašovaných dětí. Takže tenhle ten film je celý v tomto duchu. No a teď dobře poslouchejte, ale já jsem viděl videa, které natočili lidi přímo v těch kinosálech v Americe. Ten film je takový trhák a je to něco tak silného, že politickému establishmentu se vůbec, ale vůbec nehodí do krámu. Protože to je prostě rozbuška jako blázen. A já jsem viděl videa z těch kin, že třeba když lidi si tam sedli, tak oni jim nechali ten film běžet, sice na tom plátně, ale nechali jim tam rozsvícený světla. Mm-hmm. Nebo tam chodějí s různýma rozprašovačema a prostě stříkají to lidem jako do obličeje, aby je odradili, aby na ten film prostě nekoukali, aby odešli z těch kin. Proti tomuhle tomu filmu je ze strany establishmentu takovej odpor, který ještě více lidí na ten film přivádí. Takže to jsou informace, které prosakovaly už mnoho let, mm-hmm. že se tady to děje. A v roce 2018, kdy jsem vlastně předávala první petici k Istanbulské umluvě, tak jsem se zmiňovala, kde děti končí. Jo. Takže tohle je opravdu síla. Já se na ten film teďkon o víkendu 100% podívám. Mě ho posílala kolegyně z práce, mě na něj upozornila, řekla, že už ho taky viděla a že nebyla schopná 5 hodin po to shlídnutí toho filmu vůbec mluvit. Takže určitě
jestli ho nezastaví, protože to je taky možný, protože vyhrožují tím, že doběhne teďkon vlastně ta kinopremiéra a pak, že se nemá vůbec dostat ani ven, jo. Tak doufejme, že se ven dostane a že ho budou moct shlédnout i lidi tady u nás. Možná, že někdo už z posluchačů se s tím filmem setkal nebo ho třeba viděl, tak určitě budeme rádi, když nám napíše nebo zavolá a podělí se třeba o zážitky. Každopádně my budeme dál sledovat tu situaci, která se týká těch mezinárodních smluv, protože je to opravdu jedna smlouva za druhou. My bohužel máme vládu, Fialovo vládu, naprosto servilní vládu, která nás je nejenom schopná a ochotná, ale která to ještě s radostí udělá, že nás hodí do chřtánu těchto cizích struktur, ať už je to tenhle ten zákon WHO, ať už je to Istanbulská úmluva, ať už to byl konec konců ten migrační pakt Evropské unie teďkon, ať už je to například ta smlouva z USA o těch vojácích, že tady můžou být, já přesně nevím, jak se to jmenuje, protože to není vysloveně moje téma, ale vím o ní. Tady to na nás jedou jedno za druhým, jedno za druhým. A je vůbec otázkou, jestli bude mít parlament, poslanci, tohleto léto, jestli vůbec budou mít prázdniny. Protože se mi donesly informace, si představ, Ivko, že oni toho mají tolik, co mají schválit, co mají nakázáno, nařízeno schválit ze zvenku, že je velká pravděpodobnost, že oni ani na žádný prázdniny nepojedou, aby to do září všechno stihli. No, to nevím. Protože už před, nahlas, Ivanko, prosím, už před dvouma roky jsem dostala k informaci, že jsou v mínusu 600 zákonů. Ano, ano. Takže teď to bude trošičku víc. I ten měsíc je na to krátký. No, uvidíme. Tak uvidíme, ale každopádně oni ty priority, oni si je nedávají, oni jim chodí samozřejmě napsané, takže, nebo jim prostě chodí příkazem, takže oni moc dobře vědí, co dělají. Tak, takže vážení a milí posluchači, nám se pomalu chýlí první část pořadu ke konci. Za chviličku půjdeme na 15-minutovou přestávku a budeme se těšit na vaše zprávy a zejména na vaše telefonáty. Ivanko, jestli ještě je tam minutka, jestli chceš ještě něco k tomu tématu dodat, tak máš ještě prostor. Já už jsem vyčerpala i svoje poznámky, které jsem si tady doplňovala. Dobře, výborně. Takže vážení a milí posluchači, my půjdeme teď na 15-minutovou přestávku a za 15 minut po přestávce, kdy vám pustíme nějakou příjemnou hudbu, se s vámi opět rádi uslyšíme. Takže ještě jednou pěkný a příjemný dobrý páteční večer. I při takových zprávách. I při takových zprávách, přesně tak. Takže vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Nyní je čas pro vaše SMS-kové dotazy a taktéž můžete samozřejmě volat do studia na vám známé telefonní číslo 608 065 958. Já i Ivana se na vaše telefonáty samozřejmě budeme moc těšit, respektive těšíme se. Tak my tady máme první dotaz, který přišel během přestávky, takže já ho přečtu. Dobrý večer, prosím, zopakujte název filmu, o kterém jste informovali v první části pořadu. Existuje český název. Díky,
Honza ze Zlína. Tak, já děkuju Honzovi ze Zlína za SMSku. Český název zatím nevím, jestli existuje, já jsem se s ním nesetkal, ale v angličtině se ten film jmenuje Sound of Freedom. Je to anglický název, takže Sound of Freedom. A můžu vás opravdu ubezpečit, že každý, koho znám, kdo ten film viděl, tak je z toho filmu naprosto v šoku. Není divu. Tudíž určitě, pokud bude ta možnost, tak se na ten film rozhodně podívejte. Já nerad dělám něčemu reklamu, ale tohleto je film, který je, jak jsem říkal, natočený na základě skutečných událostí, reálných podkladů, a proto si myslím, že tím, že odráží tu šílenou realitu, která se tedy týká únosu, zneužívání dětí a podobně, tak že určitě by ho měl vidět každý, protože ne všechno je tak duhové nebo růžové, jak se nám neustále snaží tady falešně politici a neziskovky a další struktury vnucovat. Takže Sound of Freedom. Tak, já myslím, že teď budou ze mě mít určitě neziskovkáři a určití lidé radost, že dělám tomuhle tomu takovou propagaci, ale pokud to má být ku dobru věci, tak je to jedině dobře. Takže 608 065 958, vážení přátelé, nyní je čas samozřejmě pro vás. A máme tady hned druhou SMSku. Zdravím, ten film natočil Mel Gibson, Aleš Maurer. Ano, Aleši, je to tak. Díky za doplnění. Nevím, jestli jste ten film viděl, ale jak říkám, já se na něj 100% podívám teďko na víkendu. Tak, další SMSky zatím nemáme, takže telefonní linka je volná. Ivka tady něco spisuje, koukám, takže jo, já už tady vidím jedno takový téma, který tady Ivana si napsala. Blokátory puberty. Oni to nejsou jenom blokátory puberty, co se snaží tady do dětí reklamou narvat různé struktury v zájmu ochrany jejich zdraví, a to ať psychického nebo údajně fyzického. Ono i to jde ještě dál, když tak, Ivko, jestli to chceš nějak shrnout. Já bych to tak shrnula. Prostě přes ty dva roky covidu naše děti byly doma, byly na internetu, nikdo je v uvozovkách nekontroloval a bývali účastní různých diskuzí. Samozřejmě se to podepsalo na jejich psychice, kdy nebyli v kolektivu, ve škole, a mnoho dětí je nyní na psychofarmakách. V současné době sledujeme obrovský nárůst sexuálních identit, tranzicí, už jsou teda i detranzice, což znamená, pokud si změní pohlaví, pardon, to je vždycky operační v současné době, tak i zde jsou nebinární takhle. Tyto děti se, když to vezmu, vyjádřím teda opravdu škaredě, se staly přímo olovnou zvěří pro neziskovky, kterým kladou manipulační a podprahové otázky. A potom, jestli se cítí dívkou, jestli se cítí chlapcem nebo transmužem, transženou, nebinárním, když opravdu víme, že jsou pouze dvě pohlaví. Tady ty pocity jsou prostě časově omezené. Lidé, kteří opravdu se to týká trans, to je velice malinkatý procento lidí, kteří
trpí, nebo bych řekla, mají tuto... genderovou dysforii. Tak, genderovou dysforii, tuto lékařskou, jak se to říká... Diagnózu. Tak, to je opravdu malé procento a už se setkáváme i s detranzicema, což znamená, že ten mladý člověk prozře a zjistí, že operace na druhé pohlaví byl vlastně omyl. A to zjištění je pro něho velice tragické, protože si uvědomí, že odřezané části těla jsou nenahraditelné. Ovšem, my máme virtuální děti a ty se ptají, zda jim prsa nebo penis dorostou. Tady opravdu to naroste pouze jednou. Jsou to doživotní následky a s tím, že se musí dělat reoperace, protože děti nebo tito mladí lidé trpí inkontinencí, neplodností, dívky pokavať proběhne ta operace na chlapce, mají opravdu velice nehezké jizvy, které se použijí štěpy na výrobu penisu, když to tak nazvu. A u chlapců, u mužů je zase riziko, ne, není riziko, ale opravdu tam je zarůstání prostě té uměle vytvořené vagíny, zkracování vagíny. Jsou to komplikace, které vlastně mají po celý zbytek života. A takové zvážení je opravdu, když už se teda cítí, tak by měli vyčkat co nejdéle, aby si byli jisti svým rozhodnutím. Absolutně nedělat unáhlené kroky a patří do rukou odborníků a ne do rukou neziskovek. To je to nejdůležitější potíže, že tady jsou odborníci přetížení. To je další věc. Ale čas, to jsou nevratné zákroky našeho těla a vyčkat v tomto kroku, to nikomu neuškodí, než aby litoval svého rozhodnutí a byl nešťastný, pokud by vůbec ještě tady zůstal na tomto světě, že? Protože máme tragické příběhy. No, co, se to nějak zastavilo? Kurva, vypadl internet. Ale celý. Úplně? Nefunguje internet vůbec. No, bouška. Tak počkej, já se musím napojit tady na ten svůj teda. Do pytle. No ještě, že jsem na to přišel. Jo, takže kvůli bouřce nám tady vypadl internet. Takže já to tady musím napojit rychle trošku jinak. Ne. Tak, vážení a milí posluchači, já se moc omlouvám za výpadek, ale vypadl nám internet, a to ne v počítači, ale internet kompletně, celkově, protože tady teďkon byla, nebo respektive je dost silná bouřka, takže někde to prostě způsobilo nějakou poruchu a přerušení. Takže já se omlouvám. Ale už jsme zpátky online, takže by to mělo být v pořádku. Tak uvidíme, mně se tady ty streamy ukazují, že fungují, že jsou napojený, takže snad nás posluchači slyší. Znovu tedy opakuji, že kvůli silné bouřce tady vypadl celoplošně internet, takže jsem to musel napojit na jiný internetový zdroj, když to tak řeknu. Tak. To, co jste nezachytili, když tak potom bude na záznamu nepřerušené, takže si můžete pustit ze
záznamu. Ivka v podstatě hovořila o tom, že díky těmto novým zdravotnickým předpisům spojených s těma ideologiema dochází opravdu k poškozování velkého počtu dětí z důvodu tedy jejich rozhodnutí, že se chtějí stát součástí nějaké skupiny, v tomto případě té nejhorší snad, co může být v tom smyslu, která je může nejvíc poškodit a do které mnoho z těch dětí ani nepatří, a to je ta trans, která je nyní tolik prosazovaná. Takže na tohle to je potřeba dávat si pozor. Hele Ivko, když jsi o tom teď tak mluvila a zabruslila do tohohle tématu, tak já mám tady jednu takovou novinku z Německa. Určitě si všichni pamatujete na, nebo možná si všichni pamatujete na Juliana Reichelta, což je bývalý šéfredaktor u Axel Springer Media Bild, deníku Bild, kterého poté, co vlastně odkryl ten obrovský covidový podvod v těch nemocnicích s těma covidovými lůžkama a s tím rozkrádáním peněz a vůbec s těma počtama těch takzvaně infikovaných a nemocných, tak oni ho vyhodili z toho Bildu. On teď má svůj vlastní pořad, jmenuje se to Achtung Reichelt, a jako novinář, protože té profesi nadále zůstává, tak teďkon kritizoval berlínskou policii za to, protože oni tam mají takzvaného LGBT Beauftragte v senátu berlínským, který teda dohlíží a stará se o to, aby všecko bylo jako úplně super a nejduhovější, tak se vyfotil tenhleten novej LGBT Beauftragte s policisty nebo představiteli policie pod duhovými vlajkami. A Reichelt to na Twitteru kritizoval následovně. Já to zkusím přeložit. Nechceme žádnou policii, která bude kontrolovat, zdali člověk pokorně jako zdraví vlajky. Jo, to znamená, jako, že se sklání před těmi, pokorně se sklání před těmi duhovými vlajkami. A on k tomu dal potom tady v článku, který napsal, a ve videu, který natočil, říká, že takhle snad každý normální člověk, nebo každý normální člověk v této zemi snad takto přemýšlí. A kdo kritizuje v Německu tedy špatnou vlajku, tak samozřejmě žije nebezpečným životem. On v podstatě skritizoval tu duhovou vlajku. A co se stalo? Teďkon na něj berlínský senát podal žalobu, jakože za diskriminaci a podobně. Takže jeho názor na to je, že politické vlajky nepatří na úřady, soudy a ministerstva. Právě v naší zemi by především člověk měl mít právo na to vyslovit svůj svobodný názor. A tam, kde tedy vlaje politická vlajka, tak na něj, tak tam samozřejmě se vždycky jako pořádají ty pochody, řve se a zatýká se. A končí to tím, že on žije pod tedy černo-červeně zlatou vlajkou, to je ta vlajka německá, a
nevěří žádným politickým vlajkám. A teď pozor. Proč duhovou vlajku označuje za politickou? To je velice důležité. Protože muži mohou být ženami. Muži mohou ve jménu duhové vlajky rodit děti. Cizí lidé mohou hovořit ve školách s dětmi o pohlavních orgánech. Muži se mohou převlékat za ženy, protože jenom proto, že se nazvou trans. Mladíci nebo chlapci mohou pod tedy tím pojmem duhový vlajky chodit ve školách na dívčí toalety. A tak dále, a tak dále. To všechno se děje ve jménu té duhové vlajky. A je to politická záležitost. Není to záležitost nějakých lidských práv, je to čistě politická a já k tomu dodám ideologická záležitost. Tak, máme tady další zprávu, relativně dlouhou, takže já ji přečtu. Dobrý večer, zdravíme vás oba. Manželé je, neuvádíme příjmení nikoli z neslušnosti, ale s ohledem na choulostivost dotazu a na jedno z našich dětí. Což je samozřejmě pochopitelné a my to taky tak respektujeme, to je naprosto v pořádku. Druhý článek úmluvy OSN o právech dítěte zajišťuje právo nebýt diskriminováno cit nebo genderovou preferencí, tedy LGBTQ nebo Q, trans. Dále se uvádí, že jsou ve většině světa vystaveny formám diskriminace. Nyní tedy k jádru dotazu. Souhlasíte s uvedenou formulací? My s manželkou nikoliv. Děti a gender? Nemají se děti spíše učit, hrát si, učit se své roli muže nebo ženy? Jaký gender? Jeden z našich dvou synů je gay, 19 let, a nikdy jsme ani my, ani on žádnou diskriminaci nezaznamenali. Pěkný večer. No. Já si myslím, že tady to svědectví rodiny je zcela vypovídající, protože já si taky nejsem vědomá, že tito lidé by byli u nás diskriminováni, protože jednak nechodíme s nálepkama na čelách, kdo je hetero, kdo je LGBT, tak jak chceš být diskriminovaný. Já půjdu trošičku do detailu, protože to samotné slovo gender je jedna obrovská lež. Tak. Dokonce i ten, který vymyslel to slovo gender, řekl, že je to omyl. Kanadský historik. Ano. Já vám to vysvětlím na úplně v podstatě tak, aby to bylo pochopitelné pro všechny. Gender totiž není nic jiného než osobnost. A to, co udělali tihleti ideologové, tak není nic jiného, než že dětem, zejména dětem a mladistvým, ukradli jejich osobnost, přejmenovali to na gender a napasovali si na to ty svoje ideologické nesmysly. Každé dítě se nějakým způsobem vyvíjí. Každé. Není vůbec, ale vůbec nic zvláštního nebo ani ojedinělého, pokud si, a děje se to zejména tedy v rodinách, kde jsou děti jak chlapci, tak dívky,
že si ty děti prostě sáhnou chlapec po holčičí hračce a holčička po bráchovo hračce. A tihleti ideologové, tihleti nebezpeční ideologové, tím, že to pojmenovali gender a začali s tím manipulovat ideologicky, tak my se dnes setkáváme s tím, že tyto děti jsou označovány za trans. Do těchto dětí je v takzvaném zájmu ochrany jejich integrity. Tak jsou do nich cpány nejenom prostřednictvím právě těch škol a školek ty ideologické nesmysly, ale, jak jste byli svědky nedávno, tak v Německu už šli tedy i přes ministerstvo do blokátorů puberty, do chemických kastrací a podobně. Je to prostě opět, je to odborná věc, určená pro odborníky, kterou si přivlastnili tyhle ty neziskovky a v podstatě manipulují s veřejností, útočí na děti a útočí na mladistvé. Tečka. Já snad doufám, že to takhle jsem vysvětlil dostatečně jasně. Tak, Ivanko, jestli chceš, tak na to reaguj. No, já jak jsem se zmiňovala v tom dokumentu z WHO, že rozsáhlý pozorovací výzkum identifikoval běžné sexuální chování dětí a zajistil, že tento druh je chování je považován za normální. Já mám kolem sebe spoustu, bych řekla, vzorků, to znamená spoustu dětí různého věku. Dá se říct, že od narození až po dospělost, po těch 20 let. Já opravdu jsem si nevšimla, že děti řeší nějakou svou sexualitu od rána do večera, protože oni mají autička, panenky, pískoviště, pohádky, tam mají šneky, tam musí z potoku vylovit poklady, kamínky, chytat ryby. Moment, oni na tu sexualitu opravdu nemají čas za ten den. Jo? No, pokud jim rodiče ovšem nedrbnou ve 3 letech do ruky mobil, že jo? Tak a pokud třeba maminka si přeje holčičku, on se jí narodí kluk, teď má možnost konečně si splnit přání, že z toho chlapce udělá holčičku. Tak a bude mě dostatek lajku na Twitteru. Já jsem si dal do sledování jednu americkou rodinu, která má 2 děti, jo, je to chlap s ženskou, a oni to děcko, a není to nic, prosím vás, neobvyklýho. Oni ty rodiče, aby byli na těch sociálních sítích in, aby měli tu velkou sledovanost a ty lajky, tak oni z toho jednoho děcka, z toho kluka, dělají holku. Tomu klukovi jsou 3 roky. To je prostě něco naprosto zvráceného. A bohužel, my se teda tady spíše jako bavíme o těch dětech, který tomu propadnou sami. Ale je obrovské množství dospělých rodičů, kteří jenom kvůli tomu, aby je tak říkajíc plácali po zádech, byli in, tak obětují takhle svoje děti. To je něco šíleného. Protože potom samozřejmě taková rodina je středem zájmu, dělá jim to hrozně dobře, co si budeme vykládat? No, tak třeba jim za to někdo zaplatí, no, když to dítě šoupnou do reklamy, že jo, a podobně, no, takže ono je to jedno s druhým, jo. A já doufám, že snad tady u nás jako se tolik lidí takovejdlech prostě nenajde. Je to opravdu něco příšerného. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer ve spolek. Je až k nevíře, kam to ten pán tvorstva dopracoval. Hrstka lidských zrůd ovládá svět a pomocí svých skorumpovaných slouhů, mentálně vyprázdněných osob bez vědomí, takzvaných politiků, nám chce vnutit naprosté zvrácenosti. Musíme se propojit a postavit se celosvětově na odpor proti takovým zvěrstvům. To už je opravdu přes čáru. Zdraví Jiří Langmajer.
Tak chceš odpovědět jako první, Ivanko? Jirkovi Langmajerovi, to je náš posluchač. Já jsem si teď dělala poznámky. Jo, tak já odpovím. Tak Jiří, samozřejmě máte pravdu, akorát, že to nejsou jenom politici. Politici v tomhle tom hrají roli spíš takových těch loutek. Jo, oni jsou skorumpovaní, oni jsou samozřejmě zaplacení, oni jsou vydíráni taktéž, protože na každého z nich se něco ví většinou. Takže oni jen plní politická zadání. Těmi hybateli, tak o tom si vlastně dneska celý den povídáme, tak jsou lidé, kteří jsou právě, kteří stojí právě i za WHO, OSN, za Světovým ekonomickým fórem a podobně. Ale máte samozřejmě pravdu, že je to, jsou to naprosto vyprázdněné osoby bez svědomí. Mimochodem, jsem to nedopracoval pán tvorstva, jsem to dopracovali sami lidé. Jo? A já si myslím, že ono se to pomalu, ale jistě teďkon bude obracet, protože ten odpor je opravdu veliký. My to vidíme v USA, která je totálně rozdělená. My to samozřejmě vidíme i v Německu. Mimochodem, já jsem dneska koukal na poslední průzkumy těch volebních, ty volební průzkumy. A teď budou volby další v Baden-Württembersku, kde sice AfD není na druhém místě, je, myslím, buď to na třetím nebo na čtvrtém, ale při posledních volbách tam měla nějakých, a to je těžký západ, to je druhá nejbohatší oblast vůbec v celém Německu, tak naposledy tam měli nějakých něco přes 4% a teď už jsou na 19%, jo. Bohužel tam obrovskou sílu stále drží zelení a já jsem se ptal dneska, proč tomu tak je, protože ty tam mají 14% a já jsem to řekl blbě. Zelení tam mají nějaké 14% a AfD tuším 9%, ale vylítli ze 4%. Takže tam posílili hodně. Nicméně ti zelení jsou tam silní proto, protože oni tam v uvozovkách na té zemské úrovni vedou jinou tu zelenou politiku. Oni se tam víc orientují právě na, ty, na tu ochranu přírody jako takovou. Což ale samozřejmě spousta lidí jim skočilo na lep, protože na oko sice kritizují tu stranu zelených jako v těch dalších spolkových zemí a zejména i jejich představitele, co sedí ve vládě. Nicméně je to jenom na oko. A lidi tomu samozřejmě opět uvěřili, takže prostě bohužel takhle to je. Ale ten skok AfD je opravdu, opravdu veliký. Takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, no. Tak, Ivanko, dám ti slovo. Já bych těm politikům chtěla připomenout, že poslanci mají imunitu. Oni ano. A poslancem není do konce života. On může kdykoliv při dalších volbách skončit. Jeho rodina nemá imunitu. Jeho děti, vnoučata se můžou stát oběti takové indoktrinace a zažije si to sám na svojí kůži. Jo. Istanbulská úmluva jako, jak se to říká, úmluva proti násilí páchaném na ženách, tam je hromadu křivých obvinění. Jeho syn se může stát obětí křivého obvinění. Pokud se advokát z toho, mám nevím, že to byl 2017, 2018 rok, nevysekal z tady tého křivého oběti, a jakože se nevyseká, tak se může stát jeho synové obětí. To je to úmluvy. Zvedají ruku, ale tady to se může stát bumerangem, který se jim vrátí. Jo.
na OSN, tam tlačí prorodinné mezinárodní organizace. Daří se jim občas něco zvrátit. Je to opravdu velký tlak a vyplácí se jim, že před časem byli založeny, že se zorganizovali a že se ostatní k ním přidávají a tyto organizace prostě se rozšířují po celém světě. Ty samé tlaky jdou na Evropský parlament, prostě neustále tlačit na ně, připomínat jim zdravý rozum, ale opravdu poslancem není do konce života. Poslanecky příští rok jsou krajský a potom, jo, 24 jsou další volby do poslanecké sněmovny. Jo. Tady nic jiného nezbude, než se zajímat, vysvětlovat, ukazovat souvislosti a mluvit a mluvit. No, ono je to práce navíc, že? No je, no. Už vám to dělá druhý úvazek, nebo třetí? Jo, ani mi nemluv. Ani tak. Mi nemluv. Já taky někdy na oči nevidím už tak. Tak, jdeme na další zprávu. Přišla krásná SMS-ka. Ta je určená tobě, Ivanko. Děkuju. Takže já ji přečtu. Pěkný večer. Líbilo se mi vystoupení paní Schneiderové. Prosím o odpověď na otázku. Dnes se velmi hřeší pouze vzhled, tedy oblečení a způsob, jakým se lidé vyjadřují prostřednictvím. Hele, máme telefon, tak já ho vezmu a pak to dočtuju. Jo. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Paní Schneiderové. Tak, poprosím vás, vypněte si rádio. Haló, haló. Haló, haló. Ano, ano, musíte si stišit rádio. Dobrý večer. Ano, ano. Tak. Dobrý večer, tady Jana. A můžu něco říct k tomu vašemu pořadu? Určitě, povídejte. Já si myslím, že tyto věci rozšiřují lidi, kteří jsou polovzdělaní nebo nevzdělaní a přijímají je rovněž druhá strana polovzdělaných nebo nevzdělaných lidí. Myslím v oboru farmacie, léku, hormonů, odboru psychologie a dalších věcí. Mm-hmm. Jo, jsou to dvě strany, ano, které opravdu o tom nic neví, co to znamená. Mm-hmm. A je to ve vzdělání. Ano. Odborném vzdělání. A to odborné vzdělání je úplně mimo. Mm-hmm. To je všechno. Děkuji vám. Moc krát děkujeme za váš telefon. Pracovala jsem zaměstnankyně lékárny, farmaceut. Aha, výborně. Ano. Tak jo. Děkujeme, naslyšenou. No to potvrzuje, slova paní potvrzuje, když pan Procházka, který má titul, mám jen PHDR, se zmínil, že blokátory puberty nemají vedlejší účinky, že je to vlastně vratná záležitost, hormony, že je vratná záležitost, což se teda při jeho vzdělání bych teda typovala, že by mohl mít aspoň hrubý přehled, že tomu tak není. Takže opět vydává dezinformaci. Kde je tady potom dezinformátor? Ono tady totiž to se, ono je to tak, že tady se stalo zvykem a my jsme to viděli například velmi výrazně při té pandemii covidové, že oni mají takzvané odborníky, ale to jsou jejich odborníci. Oni s reálnými odborníky, protože nikdy se odborná veřejnost neshodne stoprocentně na určitý otázce, ale oni si vybrali jenom jim loajální odborníky a v podstatě po té pandemii se pak ukázalo, že byli všichni vedle a pravdu měli ty oponenti, ty skuteční odborníci, kteří to kritizovali. Stejně tak to funguje i v těchto těch otázkách, o kterých se tu bavíme dneska. Je to pravda, tihle ctí jejich odborníci, tak oni, někteří asi mají určitě vzdělání z těch různých Hopkinsových univerzit a tak dále. Někteří vůbec nemají na to vzdělání, někteří prostě to berou jenom opravdu z toho pohledu ideologického. Dneska se ta odbornost bohužel neposuzuje na tom, co kdo umí a čemu rozumí, ale na tom, která neziskovka nebo politická strana si ho chytne. Asi tak.
Takže přečti tu tak, SMS-ku. A já přečtu tu SMS-ku, protože ta je opravdu velice pěkná, dlouhá a ještě přišla k ní jedna. Takže pěkný večer, líbilo se mi vystoupení paní Schneiderové, prosím o odpověď na otázku. Dnes se velmi řeší pouze vzhled, tedy oblečení a způsob, jakým se lidé vyjadřují prostřednictvím oblečení, líčení, doplňků. Nevždy to však znamená, že je ten člověk trans, nebinární či některá z těch X52 pohlaví. Nezdá se vám osobně, že kdyby lidé neměli tolik možností, času a peněz, neřešili by tyto nesmysly a věnovali se důležitým věcem? Nedotýkám se nyní skutečných trans, gayů a lezeb. Ovšem zdá se mi, že pokud v reklamách na modních přehlídkách v TV obecně budou do dětí doslova cpány muži převlečení za ženy, tak tomuto toku trendů podlehnou. Chlap má zůstat chlapem, žena ženou, bez ohledu na orientaci. A jen pouze ono minimální procento trans lidí pak nechtě v tomto gardu. Děkuji vám, Eva Herešťáková. A ještě píše dobré pozdní odpoledne, chtěla bych vás pozdravit. U Jilkové jste jim to pěkně nandali. Tak Ivanko, tohleto je teda SMSka mířená na tebe, takže tě poprosím o reakci. Takže podej mi to prosím tě, mé kognitivní funkce si opráším. No, je to tak, říká se, že naše dnešní společnost je rozežraná. Nabízí nám opravdu nepřeberných možností a taky si vynucuje toleranci svého okolí. Že pokud ho netolerujeme, tak na něm pácháme psychické násilí. Ale já nemusím nikoho tolerovat, protože třeba mě to zraňuje. Jeho chování mě zraňuje. Úplně stejně. To je to, že jeho svoboda nebo končí tam, kde začíná má svoboda. Je to vzájemné. A opravdu těchto trans je opravdu malilinkaté procento a jestli chce někdo něčím zaujmout, tak ať si vybere něco, v čem je opravdu dobrý a nejenom, že se zmaluje, převleče a tak podobně, protože ono je to dost povrchní, to je možná chvilková záležitost, pár let a ono je to taky velice jednoduché zajmout touto činností než něčím hlubším. Je to přesně tak a samozřejmě, že ta rozežeranost a řekněme ta relativně vysoká životní úroveň, tak tomuhle tomu dělá naprosto živnou půdu. Jo? Že ale vždycky je to v té rodině. Ale přesně tak, vždycky to začíná právě v té rodině. A i když... Můžu říct, že samozřejmě mě řeknou, ale já se snažím a děti takový a takový. Mám děti, mám jich hodně a vždycky jsem jim dala na výběr. Když to uděláš tak, následek je takový. Když to uděláš onak, následek je takový. Dala jsem jim vybrat. Oni si vždycky dobře vybrali. Je to přesně tak. Já jenom to uvedu na příkladu otřesná, ale opravdu otřesný případ. Teďko tuším v Ostravě byl. Psal o tom český mainstream, nevím kdo už, a to je jedno. 8letá holčička samozřejmě nalítla na lep jednomu pedofilovi. Tenhle ten pedofil, tak toho už policie teda dopadla a rozkryla tuším i další síť prostě, kde si tam mezi sebou psali, že dokonce chtěli i uníst nějakou další holčičku a psali si o tom, co by s ní dělali a tak dále. Ale to je otřesný případ, ti pedofilové samozřejmě, ono se jim má říkat sexuální predátoři, protože pedofilie je přeci... Ano, protože tak, protože je to sexuální orientace, aspoň podle český ženský lobby. Tak tady jsem byl trošku ironický a zpátky k tomu případu. Já jsem chtěl jenom zmínit to, že té dívce 8leté dala její matka do ruky mobil, sama jí tam prostě zaregistrovala na Facebooku. No. A potom samozřejmě v domnění, že si ta
Osmiletá holka píše se 14-letým klukem, jo? No tak mu tam posílala nahatý obrázky a podobně. Tohle je naprostý selhání rodičů. Ať se na mě nikdo nezlobí, tohle je naprostý selhání rodičů. Jak to vidíš ty? No určitě, dítě, ty jsi mě taky upozorňoval na to video, kolik těchto obrázků dětí, které matky dávají na Facebook a na ty sociální sítě, sleduje těchto lidí, těchto sexuálních predátorů. Hmm. A kteří mají zase svůj okruh lidí, kteří tady to sledují, takže to je opravdu nepřeberné množství. Ti děti jsou ve velkém ohrožení a takový člověk dostane 7,5 roku. Jako, no, potom má nařízenou léčbu, ale co si budeme vykládat? No? Tak oni tyhle cti lidé potom většinou v těch kriminálech teda mezi náma moc dlouho nevydrží, jo? Ale to už je otázka jiná, jako do toho nechci zabředávat, ale já chci jenom upozornit na to, že praktikou dnešních rodičů velmi rozšířenou je prostě co nejdřív tomu dítěti šoupnout mobil a tablet a nechat ho nekontrolovaně si s tím dělat, co chce. A to je něco tak nezodpovědného. Ve Francii, tak tam není to tak dlouho, uzákonili, že rodiče jsou povinní prostě těm dětem do 15 let jako kontrolovat ten obsah, jo? A že za to nesou i nějakou prostě trestní a právní zodpovědnost. Chtěla bych dodat, my, když chceme vykonávat povolání, tak na to studuje učňák 3 roky, střední škola 4 roky, potom vysoká škola, vysokoškolák má některý doživotní studium, jsou různý prostě atestace a tak podobně. Ale to, že člověk má být rodičem, že se stane rodičem, každý si myslí, že to zvládne. Když to rodiče zvládli, já to taky zvládnu. Nikdo, kdo z rodičů opravdu udělá si nějakou, přečte knížku, udělá si nějaký workshop nebo něco takového, aby pochopil svoje dítě, jakým způsobem se vyvíjí, aby opravdu ho provedl tím životem k dospělosti. Kdo to udělá? Mě k tomu přinutili okolnosti. Tak, poslední rychlá SMS-ka, zdravím Zdeňka, je paní Ivanku, děkuji za skvělý pořad a osvětu všech svinstev, která zločinecká organizace jménem WHO připravuje. Jste jedničky a přeji pěkný víkend, Bohdan ze Slezska. Bohdane, děkujeme za SMS-ku, také přeju moc pěkný víkend a díky za tuto SMS-ku, která tak pěkně zakončí náš dnešní pořad, protože za minutku musíme už končit a předat vysílání dalšímu studiu. Děkujem, bylo to opravdu milé pohlazení, protože jak jste viděli, jak jsem to četla, ten hlas nebyl zrovna v kondici, protože číst takové zprávy nebo takové informace to člověka zasáhne, že už se mu vají potom pletá jazyk, když to tak řeknu. Tak, ještě nám tady píše Jindraš z Ústí nad Labem. WHO je podle jeho názoru postupuje velmi rychle a tvrdě ohledně pandémie. Chápu to jako cestu k totálnímu zotročení. Je to tak, ale my se nedáme a lidé se taktéž nedají. Takže, vážení a milí posluchači, to je od nás pro dnešek všechno. Děkujeme moc, že jste s námi vydrželi a budeme se příště těšit určitě opět naslyšenou. A Ivance dávám tedy poslední slovo. Děkuju, taky se s váma ráda rozloučím. Popřeji vám hezký večer a krásný víkend. No a zbytek užití prázdnin. Takže ještě jednou pěkný a ničím nerušený hezký večer.